Já bych chtěla Verči kurz Zdravá záda všem doporučit. Moc ráda ho navštěvuju. Není to nic, přičem byste se úplně zničili, ale velmi hezky si protáhnete svaly a myslím si, že opravdu pro zdraví záda a pro zdraví je ten kurz úplně super a ráda sem chodím a jenom můžu doporučit. Máme to tady moc rádi. Cvičení nám pomáhá. Moc pomáhá. Verče je úplně skvělá cvičitelka. A těšíme se sem pokaždý na každou další lekci. Vše to můžeme doporučit. Přesně tak.